Hezký den, tady Libor Balák a povídám teďka si s paní doktorkou Niveltovou. Ahoj. A jsme na lékařské fakultě a tady mám na stole dvě knížky. Vývoj života, 10 velkých vynálezů evoluce, Nick Lane a Ivan Hrán, díváme se na zvířata. A to jsou v rámci povídání, mého povídání, mé knihy. To je povinná literatura. To jsou dvě knihy, které prostě biolog musí přečíst. Pokud je nepřečte, tak se s náma nemůže bavit, protože prostě si nebudeme rozumět. To je prostě, jako když se nenaučíte slovíčka, nemůžete se domluvit. Takže tohle je na stejno. A ta kniha od Nicka Lanea, Vývoj života, je hodně podobná a dost dobrá a taky se domluvíme s tím, kdo přečetl podobnou knížku, která se jmenuje Ryba v nás. A ta ryba v nás, ta se dá symbolizovat lebkou tyktalika. Můj oblíbený tyktalik. Můj oblíbený tyktalik, kterého používám neustále při výuce mediků. A dávám ho jako právě vzor všeho, co jako víceméně nás ovlivňuje, když vznik parasympatiku, reflexů a dalších věcí, složitějších reflexů právě s přechodem na souš, tak právě za to může ten tyktálik. Takže studenti, moji studenti tyktálika znají prostě. To je ta rybička, co ploutvičkama vylezla na souš a šprtala do jiné kaluže. A vy mě znáte, víte, že dovedu být velmi jedovatý a teď bych, jestli můžu si zahrát na úplnýho blba teďka. Ano, zahraj. Tak to je přesně tato ryba, jak se podvádělo, že tohle ten přechodový článek mezi rybou a mezi oboživelníkem. A ono se ukázalo, že to je ryba. No ale tak to je logické, ne? Ne, to měl být přechodový článek, to neměla být ani ryba, ani oboživelník. Ani ryba, ani rak. Samozřejmě, protože to má být ten přechodový článek a pokud přechodový článek nebude, tak to znamená, že to je podvod a že to nefungovalo. Jo, ale příroda na nějaký přechodový článek kašle. Asi tak, jako bych řekla. Tam prostě... A proč příroda kašle na to? My to zopakujeme, my to víme, ale jsou tady lidi, co sem přišli poprvé. Proč příroda kašle na přechodové články a proč kašle příroda ještě na to, když mají být takzvané ještě nespecializovaní tvorové, který se specializuju až později, až bude potřeba vytvořit něco úplně nového. A jo. Do té doby nebudou specializovaní a budou čekat s omluvenkou tady v kapse. No jasně, ale jako v případě třeba slonů vytvoří se jim kli a budou čekat opřený oba, pak se jim stuží páteř třeba, jo? No já ti potom ukážu takovou záhadný stvoření. Já jsem našel mezi savci záhadný stvoření, který má nízkou tělesnou teplotu a celý stáda těch zvířat, když svítilo sluníčko na prérii, tak si stouplo a mají hřbetní plachtu a tou hřbetní plachtou se ohřívali jako solární plachtou, tak se ohřívali na tom sluníčku na prérii savec normálně. Já jsem to zjistil, protože normálně mají dlouhý trny. No, normálně tady v tom Ivanovi Heráňovi, jo, tak jsem to normálně jako našel. Podívej se na to. Tady se na to podívejte všichni. Tady tohle to zvíře, to je savec a on má velmi nízkou teplotu a na prérii si stoupnou a tady mají prodloužený. Libor. Já to znám z Edaposauru, nech mě. A oni tam mají plachtu a tou plachtou si tam sluníčko svítí a... No jasně. Takhle to mají přecítit dinosauři a spousta ano. dalších zvířat a ano. přeci mě nebudeš říkat, že to tam mají jen tak. No jasně, ty to je jenom bizon. To znamená, že tam jsou šlachy a svaly a že to funguje prostě, aby se mu nezvrátila hlava. Pro veřejnost tady jako specifikuješ, v této části je vysoký roštěnec, v této nízký roštěnec. Tady to papáme, tam je roštěnka. Ty jsi měla za předky řezníky, že jo? Ano. Plynule přešla od fyziologie, anatomie k jídlu.
vlastně Miriam má ráda maso, že? Ano, já ráda maso. Takže, aby si to lidé představili, tak tady máme vysoký roštěnec, nízký roštěnec, tady je svíčková. Takže v obráceně, když prosím vás uvidíte někdy, až Balák bude zase povídat někde něco o těch plachtách a podobně, tak musíte se na to někdy, nebo já, když budu povídat, já o tom takhle nemluvím, ale když někdo bude o tomhle povídat, jako že tam je natažená tenká nějaká blána, která je nepřetržitě pořád naplá, bez ohledu na to, jestli se páteř propíná dozadu nebo dopředu, nahoru nebo dolů, tak se na to dívejte jako na maso, jako na řízky a měli byste víceméně začít nad tím slintat. Protože minimálně ta spodní část těch neurálních obratlů musí nést, tahat a páčit tu páteř tak, aby to pomáhalo nést to zvířátko. No přesně tak, na co jiného by to tam bylo? No na tu teplotu. Přeci nechceš říct, že ty neurální obratle jsou tam proto, aby nám chránili tu páteř. Jako ne, aby nám chránili tu chordu a tu neurální trubici. Chordu chrání to tělo obratle, ale tyhle ty spinální výběžky jsou na úpony svalů a šlach, aby si mohli máchat těma ploutvičkama. No počkej, kdyby tam nebyly ty svaly, které to drží, tak by tam luplo v té páteři a chytla by housera, jako, tak jak včera tebe. Stejně chytne, to je jedno, ale jako v podstatě ty spinální výběžky jsou úplně těch svalů, no, co hejba s těma předníma končetinama hlavně. Takže to mechanická záležitost. Mechanická záležitost. Stejně tak, co hejbe se zadníma končetinama, tak to se upíná vlastně na ty transverzální výběžky těch obratlů, to je ta dobrá svíčková nebo panenka vepřová, tak tam se o to upíná. A když bychom se měli teďka vrátit k Tiktalikovi, k tématu publikace Ryba v nás, co tak jednu konkrétní věc, co tě tam nejvíc oslovilo v tom pořadu nebo v té knize Ryba v nás a Tiktalik? Tak vůbec, že existuje, to jsem jako do té doby nevěděla, se přiznám, to člověk znal jenom tu ichtyostegu, Tiktalika ne, to mi nějak uniklo, ale líbilo se mi, že on neměl ještě ty pětiprsté končetiny, ale že měl ploutve. Jako mořský ďas. Kdo neví, pro nás domácí úkol, podívat se na mořskýho ďasa, jak nám chodí pomocí ploutví, jak ty ploutvy vypadají úplně jako končetiny. Ale tak u těch laloko-ploutvých ryb, tam jako oni ty ploutvičky jako fungují jako končetiny, ale nikdo to nepředpokládal vlastně u těch suchozemských potvor a ten Tiktalik je jeden z těch prvních, ještě před tou ichtyostegou a vlastně to sloužilo jenom k přemysťování z kalůže do kalůže. Proto je důvod, proč jsme vlezli na souš. Když se na to dívám takhle na tu lebeňu, tak mně je jasný, že je to zvíře, který číhá na dně, je spojeno s tím dnem, vyčuhují mu tam jenom ty oči a jemnej zákal na dně mu nevadí, oči jsou trošku vejš, má jakýsi slušný přehled do stran, oči jsou blízko sebe, to znamená, není schopný, to je specialita, které si všímáme, když jsou oči blízko sebe, to znamená, že nebude se sprutka zdvíhat nahoru, protože by mu to zatlačilo oči dovnitř a on by neviděl během útoku nebo vynoření. Tady počítáme, že se bude stejně vynořovat pomalu, proněvač má velký odpor té plochy té hlavy, protože je placatá, takže když vystřelí ven do útoku nebo bude prchat pryč, tak poběží vždycky dopředu. Ano. Podíváme se, najdeme Tiktalika. Teďka hledáme Tiktalika, mrkneme se na nějakou celkový obrázeček, tady už je rekonstrukce docela slušná, vidíte taky ta placatá hlava. Tady se jenom podíváte, prosím vás, na ty oči, jak jsou tady blízko u sebe a dost často ti lidi nedodrží při těch rekonstrukcích ty vzdálenosti. Tahle je dobrá rekonstrukce. Tahle vím, že je solidní. No a to je blízko, tahle to má už dálku. A jakmile někdo udělá moc daleko oči, tak je to podezřelé. Ta se mě taky líbí, tahle je taky moc pěkná, tahle rekonstrukce, ta je taky solidní. To je, myslím, ta jedna z těch nejlepších, co je vystavená v tom muzeu toho Tiktalika. A jinak, jenom pro veřejnost, co to znamená, tak to v laponštině znamená velká ryba. A pojmenovali to přímo ty
Laponci, on se jich zeptal, protože to našlo na jejich území, tak se jich ten paleontolog vlastně zeptal, jako, jak by ji pojmenovali, a oni řekli Tiktaalik, co znamená velká ryba. Poněvadž to, na co my se tady díváme na našem stole, na lékařské fakultě, ten náš Tiktaalik, to je mladý exemplář. Některý ty dospělí dosahovali snad ke 3 metrům až. Tady máme celou lebku z malého exempláře, ale jednotlivý kosti, a my už víme, že se nachází taky často rozdrcený jednotlivý kosti, že jsme rádi, že je identifikujeme nějak, a ty jednotlivé kosti dost často ukazují, že se může dorůstat to zvířátko i velkých velikostí. Nepřehledné to je ne. Takový malý krokodýlek. Takže jo, takže my se tentokrát loučíme s Tiktaalikem na stole. Mějte se moc hezky a přejeme krásný den. Naschle.